Takže co si vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars a v dnešním videu si pušneme Gala na tier 25, tak jdeme na to. Tak dobrý, jsme tady první hra. Tak, tady pro boxy rovnou. Doufám, že tady nikdo nebude. Dobrý. Tam je Maxka nahoře, slyším. Nice, 3 powery. Tak je kdo? Jesse? Halo? A ne. Dobrý. Jo, je tady Maxka. Pojď sem. Půjdem tady potom klancím. Nebo? Ne, nechně klanci. Hodnej. Dobrý, platný místo, let's go. Klanci. Ne! No, jedna hapku. Dobrý, nice. Do háje. Tak já jsem laker. Nebudu se s tebou točit, Dido. Amo, Dido, proč jsi mě chtěl zabít, proč bych se s tebou točil? Prčit. Co teď? No nic. Takže týmeři, nevadí no. Tak, 4. místo, dobrý, nice. To je v pohodě. Tak. Další hru. Tak, máme tady druhou hru. Doufám, že to bude lepší, jak je Colt. Jde to pryč. Tady někdo kým bude. Jasný, Dynamite. Z gadgetu už tam čeká. Už tam úplně čeká. No tak ten mě mám teďka dobrý. Naštěstí. To je. Takže jen do minusu. Nevadí. Já jsem to mám líbnul. Lidi, sorry, já jsem mám nedal play again. GG, tak jsme na tom na stejně. Tak jdeme pušovat dále. Počkej, to chybí 4 pohárky. Počkej, jak to jde.
Tyko lidi, tohle je možná poslední hra, protože mi chybí nějaký 4-5 pohárků, myslím, do týru 25. To je bor, co jsem dal trochu aspoň. A charge wood ne. Kam? Nech mě na pokoji. Ty jsi kam strašný. Stělak. Kamo, jsi fakt hrozný. Kyte nech mě, prosím. Děkuji. Možná, že by mě nechal. Dobrý. Stačí dát třetí místo, mě stačí dát asi. Takže tak. A jak se mě lidi můžete zeptat, že proč tak šeptám, protože je večer. Takže tak. Takže tak. No. A teďka to stají kempnem. Podíváme se tady ještě. Dobrý. Dohaj Edgar. Edgar, to není moc dobrý, protože po mně, asi kdyby po mně mám gadgetu. No. Tak, dobrý. Tím v pohodě. Já tady nebudu riskovat, protože chci jít už spát. Takže tak. No, možná dám trochu risk, že by. Já nevím, jestli mám jít sem. Je tu někdo? Dobrý večer. Tak to je ten svaklak. Pojď. Let's go! Přesně tier 25. Let's go, jsem se pásal pohárku. Let's go lidi, let's go. Let's go. Ještě si otevřem start drop. Start drop to je, tak. Epic, nice. Co? Oh, let's go! Skin na Squeaka. Let's go! Nice, ten je libovej. Equip. Epic, pojď, skin. Jdeme co? A 400. Power point, nevadí. 114 trofy. Plus nice. Let's go, ještě tady bereme odměny. Takhle, dobrý. Teď na Gale jsme udělali 2 master kills, si nechám. Nebo budu mít skoro Martian Fame. Ten Lunar, myslím, že to je Fame. Takže pokud se vám video líbilo, tak zachte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Asi z Fortniteu. Tak zatím, cus!